První výzvu a Ostravu máme úspěšně za sebou, teď nás čeká už jen poslední cesta, která začíná právě teď. No ale tentokrát to nebylo tak dramatický, protože jsme alespoň věděli, kdy a kam pojedeme. Architekt nám totiž chytře poslal lístky do Českého Krumlova předem, takže předpokládám, že dnešní hra bude probíhat právě tam. Jestli to teda není nějaký triček. A někdo mě píše skválně, že si tipnu, kdo to je, jo. No jo, zase náš pushy guy. Hlasová zpráva. Rád vás zase slyším, kovy. Trochu jsem si myslel, že to vzdáte, ale očividně jsem vás podcenil. Jestli chcete pokračovat v mé hře, jděte na nejbližší toaletu. Čeká tam na vás... Půjdeme spolu na toaletu. První úkol. To začínáme pěkně z Mostra, teda jako, tak... Toaleta. Jdeme na toaletu. Spolu. Já jsem nadšen. Jdeš spolu teda, nebo mám jít sám, nebo jdeš sama, nebo... Hele, já myslím, že jsi velký kluk a že to zvládneš. To musím zvládnout sám. Na to snad sílu. Tady je uniforma nějaká. Tady je košile, kalhoty. Hele, víš, jak se váže kravata? Ne. Já taky ne. Ale Google ti pomůže. No, tady se hrozně špatně převlíkám. No, je to malý. Hele, neublíž si u toho. Dobrý, v pohodě, já vím, co dělám. Javol, Dominika. Dobrý den, Govi. Dobrý den. Už tady na vás čekám. Těší mě, co mě čeká. Dám vám věci, dám vám instrukce a budeme dělat kontrolu jízdních dokladů. Tak jdem na to. Tak jdem na to. Na začátek mě čeká role průvodčího v zácviku. A to ve velmi detailně propracovaném kostýmu. Ten knír je šílený. Sedět? Jo. A je to v pořádku? Můžete tu sedět, je to v pořádku. Tak já řeknu, tábor Budějovice, v pořádku, tady vám to takhle, to určitě jsem to dal jiný. Štěstí, že mi po boku stál ještě průvodčí skutečný, protože jsem docela rychle zjistil, že to není tak snadné povolání, jak se může na první pohled zdát, obzvlášť, když zjistíte, že za nalepovacím knírem se zkrátka neschováte. No a jak vidíte, tak nuda to rozhodně nebyla. Já neznám youtubery, na to já nekoukám. Já koukám jenom na výhled z vlaku dopředu, dozadu, do strany. Žádný z načtených dokladů není platný, tak to budete mít drahé. Takže kam pak jedete? Mějte se hezky, šťastnou cestu. Čau. Dobrý den, dámy, dobrý den, já znám vaši tvorbu, já mám Instagram, jsem moderní průvodčí a vy jste opravdu skvělé. Děkujeme. No dobře, no, tak jo. Dobře, tak, vypadnu z role na chvilku, jak se vám líbí můj knír, dobrý? Jo, dobrý. V pohodě? No, ale bohužel nedá se nic dělat, musím vám zkontrolovat lístky. No, tak my jsme tady taky o to, aby jsme ti něco předali. A kde mám tu nápovědu teda hledat? No, v ruce, vnímáš. Dobře, počkej, v ruce mám nápovědu. Praha, České Budějovice, stůl, střední chod. Střechod. Ve středu chodba, že to není u okna, ale je to místo blíž. Musíš hledat líp a trošičku se zamyslet. Ester, vy máte sedět ve středu, ne u okna. To prostě nejde, tak počkej, zamysle. Aha, takže v myší díře čeká loď. Myší díře čeká loď. Nemáte nic navíc, co byste mi řekli k tomuhle? No dobře, dámy, dobře. Tak já vám ukážu triček, jo? Jo? Super. Krásný. No já vyrážím, no, poradit se s kolegyní, tak se mějte hezky. Tak co, jak to šlo? Guten Tag, Frauna Josefina, ne, Josefinu jsem potkal, ty seš domča. Potkal jsem Estera Josefinu a dali mě nápovědu, očividně zase od architekta, v myší díře čeká loď. Ale když jsem šel tudy a kontroloval jsem ty jízdenky, jo, no. Tak spousta lidí jede do Krumlova, tak třeba někdo tady je Krumlova. Myslíš, že někdo bude vědět, tak se zeptá, no. Za mě někdo není. Hele, kluci, halo. Nejste nahoru z Krumlova? Já jsme. A nevíte, co je myší díra? Jo, to je takovej přístav u vody. Přístav u vody. To bys tou lodí dávalo smysl. Tak dík moc. Děkujem. To bylo zajímavé, kde to byl přístav daleko od vody. Krumlov. Slyšíš ty ptáky zpívat? Krásná příroda, viď? Tak jdem. Jdeme. Tak jdeme.
Český Krumlov je pro mě osobně hned po Praze a samozřejmě Pardubicích nejkrásnější místo v České republice. I když jsme na prohlížení památek nepřijeli, nešlo tak úplně odolat. Pak už jsme ale podle indicie doběhli přímo k vodě, kde čekala Ester s Josefínou. Ale, no jo, to jsme si mohli myslet, čo holky? Se flákáte. Jak se máte? My se máme dobře, kde vy se flákáte? Procházíme Krumlov, co vy? My tady si připravujeme loď. Připravujeme loď a jsou tu dvě. Ano, jsou tady dvě, jedna je pro vás. Jedna je pro nás. No. Sjedeme dva sizy a smyslem hlavně je, že si necvakneme. Tady máte výbavu. Děkujeme. Děkujeme. Takže dámy mají přednost. Ano, jedeme první. Ale ty jedeš se mnou, dámo. Já sám nepojedu, já se bojím. Po tomhle, po takové urážce. Po jaké urážce? Že nejsem dáma, když jedou první. Tak tady dámy z Instagramu Ester a Josefína pojedou první a dáma z YouTube kanálu I am Dora pojede druhá se mnou. Tak už můžeme, je to pevný, můžeme vyrazit. Abyste se vymleli na nafukovací kánoji na Krumlovských jezech, byste potřebovali být fakt velký antitalenti. Takže jsme to zvládli i my. Trošku jsem teda doufal, že se Ester s Josefínou cvaknou, ale tyhle ty holky není radno podceňovat. A až pojedete přes Krumlovský jezy vy, nezapomeňte to natočit a video hodit na sociální sítě s hashtagem Blackandroll. Budu se těšit na vaše epické sjezdy. Mále, úplně v pohodě, na to, že nejsme vodáci. No a proč jsme vlastně sem vůbec jako jeli? Co no, tady? Já myslím, že byste se měli podívat tamhle, do toho záhadného baťušku. Víš, že opuštěné batohy se mají hlásit policii a zásahovým jednotkám? To taky, ale buďte opatrní. No tak to je tak to my budeme opatrní. Ne, tedy. Já to myslím vážně. A nestraťte se. To zní docela creepy, ne? To je drama. A počkej, někdo otevírá a ten druhý bude přestřehávat ty dráty u té bomby, jo? Raz, dva, tři, teď. Takže ty otvíráš. No. A jak se do... Ale dvě dráty. Nějaký vejce. Počkej, tak. Co to je? Helmy? Tak to už je hodně děs. Co je? Ježiši Kriste. Nečeho jsme se to uvrtali. To používají horníci, ne? Tohle jsme. No, to je čelovka. No tak to je jasný, to je tak krásný. To jde někam pod zem teď. Počkej, ale tak znáš to tady? Neznám. Nějaký důl kde je nebo tak? Tak se zeptáme holek, ne? Ještě. Stihneme. Holky. Hej. Ale nevíte, co s tím teda máme dělat? Do nějakého dolu, ale my to tu neznáme. Jediný důl, který tady je, je přece ten grafitiácký. Grafitiácký? No. Tak, dík. Ahoj. Grafitiácký důl. Samozřejmě, po pár otázkách na místní se z toho stal grafitový důl, který jsme s Domčou poměrně v pohodě našli. A v něm na nás nejenže čekala další výzva, ale také další stylový převlek. Tentokrát díky bohu bez kníru. Takže cesta do hlubin pod Český Krumlov může začít. Je malinký, teda. Je. Tak akorát, abyste tam vyšli čtyři, máte tam místa. Čtyři? Ježiš. Je. Pardon. Takže já vám to teďka zavřu. Nakloňte se. Hlavně během jízdy nevystrkovat ruce. Rozsvěťte si světla, ať už vidíte a pojedeme dovnitř. Pojďte naklonit a vystupujeme. Vítám vás ještě jednou v Kraftovém dole v Českém Krumlově. Jsme teďka 74 metrů pod povrchem, pod městským vrchem Českého Krumlova. A následně půjdeme teď zhruba kilometr pěšky pod zemím, až se vrátíme zpět. Tak pojďte za mnou. Musíme se bát, že by to na nás padlo. Jsou dostatečně pevný, kompaktní. Metamorfovaný vápence. Pán se nás svými historkami skutečně snažil držet v klidu. Kde vidíme pomocný ventilátor, protože bohužel v dolech
často horníci umírali na nedostatek čerstvého vzduchu, tak jenom taková připomínka té nutnosti neustále větrat, aby bylo dostatek čerstvého a kvalitního vzduchu. Kdy taky ty horníci se tam udusili, věci 108 horníků, pokud se nepletu. To jsou všechno takový smutný okamžiky a bohužel nejvíc vždycky horníci umírali na to, že se udusili dole. A už to není tak bezpečný, jak předtím, už je tu výstuž, aby to nespadlo, ta skála. Aha. Děkujeme za informaci. Takže tady už jdeme do trošku takových nebezpečnějších míst. Tady vlastně po odpalu došlo závalu a bohužel to tu zavalo jednoho horníka, takže tamhle smutně vidíme ostatky. No, nic veselýho, taková nešťastná náhoda. A teď ještě, abyste zažili něco vášního u nás, tak vás poprosím, abyste si zhasli ty světýlka a zažijeme absolutní tmu. Je to úplně nutné to zažít? Absolutní tmu? Já si zažiju. A jenom kvůli tebe, jo? Kde to mám? Tak jo? To už by stačilo, ne? Ale to mám i doma, kde se zatáhnu roletu. Haló, pane, můžete rožnu? Pane rožnu? Pán tady není. Aha. Kde je pán? Pán zmizel, klasika, ano, pán zmizel, protože byl kouzelný celou dobu, jasný. Dobrý, tak pane, pryč. A co máme dělat teď? Jdeme zpátky k vlaku. Jdeme k vlaku, tak ten. Pamatám si cestu. Když tak zabloudíme, už nás nikdy nenajde. To, že jste tady, znamená, že se vám podařilo dnešní hru dokončit. Zlepšujete se každým dnem. Od konce vás dělí už jen poslední úkol. Najděte zlatou obálku. A kde ji tady budeme hledat, jako? To, že jste tady, znamená, že se vám podařilo dnešní hru dokončit. Se koukneme k tomu notebooku? Najděte. Hele, on se furt opakuje. Obálku. Tak v muzeu. Najděte zlatou obálku. To, že jste tady, znamená, že se vám podařilo dnešní hru dokončit. To, mami, že jste tady, znamená, že se vám podařilo dnešní hru dokončit. Dobrý. Co tu máme? No, konec. Ach jo. Skoro mi to hledí, když jsem si tak na tebe vyšla zvyklo. To už je kuň, jo takhle, počkej, no, ale ještě musíme najít cestu ven odsud. To je docela důležitý. Zprava, já si to teda moc jako nepamatuju. Uděláme to nejlepší, co můžeme. Takže ty budeš vlevo a já půjdu vpravo. Ano, a jeden z nás umře a ten druhý přežije. Měj se krásně. Ne, počkej, zprava jsme přešli, jdem doprava, pojď. No tak kam teď? A nepřijde ti, že chodíme v kruhu? Tady už jsme byli. Podle mě tak třeba třikrát. Telefon! Musím mě zavolat? To, že jste tady, znamená, že se vám podařilo dnešní hru dokončit. Je všude. Je všude, já už nechci slyšet. Nechci slyšet. A co tady? Ale říkám si, že už nechci slyšet. A skutečnost je odlot. Tady je ono, to je lepší. Našli jsme své světlo na konci tunelu, poradili si s falešným tnírem, nafukovacími kánojemi i dolem a architektovu hru tak úplně dokončili. A teď už je to jenom na vás. Jestli se vám líbilo, jak jsme to zvládli, jděte na www.vlakenroll.cz a ohodnoťte nás. Hraje se o spousty zajímavých cen, takže jestli si myslíte, že si je zasloužíme právě my, jděte hlasovat a můžete taky něco vyhrát. Díky moc, mějte se krásně a zase u příštího videa. Ahoj!